Tohle si objednáme. Tyba, já budu taky fešák. Se bude Míša líbit určitě. Já se jí budu líbit. Yes, brácho, yes. No jako docela bych řekl, jako jo no, jako... Konečně mi přišel můj balíček. Cože? Co to sakra je? Dobrý den, já jsem se objednal Míšu, plyšovýho, a ne tuhle. Chci reklamovat. Jak nejde? To si děláte srandu, ne? Co jako teďka má dělat s touhle Míšou? Hej, Adámku, prosím! Adame, kdo to je? Kdo to je, Adame? Lásko, lásko... Počkej, lásko! Cože? Lístky ve časně nevýbral, jenom za 100 korun? Zadejte platební kartu do SMS a pošlete na číslo. To nezní vůbec nebezpečně podezřele. Ale lístky za 100 korun! Tak čus lidi, tady EKV a máme tady překrásnou Míšu! Teď mi jedině říct, o, já jsem ta překrásná! Takže ve spolupráci s Českou bankovní asociací a dalšíma youtuberami jako Johnny Valda, Kovy, Steak jsme připravili pro vás naučná videa ohledně kyberbezpečnosti a naše tématem bylo, jak jste si všimli, nakupování online. Zrovna jste viděli všechno, co se nemá dělat, na co se máte dát bacha. Další věci, na co se dát bacha, je kupujte jenom od ověřených prodejců, třeba na Heureka, tam máte recenze, na to koukejte. Platební údaje nedávejte jen tak někomu lehce na internetu, to se dá velmi lehce zneužít. Zkontrolujte si prodejce, jestli mají fyzickou adresu a platné IČO. Hlavně buďte na internetu opatrní a používejte selský rozum. Přece nemůžete kupovat třeba MacBook za 2000 korun. To jsou jasný podvodníci. Tak koukněte na internetovou stránku bezpečnebanky.cz, kde najdete další video od ostatních youtuberů a další informace o hledě kyberbezpečnosti. Dávejte bacha. Čus. Používejte kondomy. To si až srandu, ne?